minule jsme se po výhře bavili o vaší platnosti ve hře, i když jste nedal gól. Dnes jste gól dal a je to remíza zvenku. Co je víc? Tak určitě jako víc by byla výhra, ale remízu asi po tom průběhu berem, protože si myslím, že to od nás nebylo dneska úplně ideální místama a jsme rádi, že jsme aspoň prodloužili série jako bez prohry. No. Ta situace vypadala nakonec poměrně jednoduše, Tupta vás tam krásně našel. Jo, Lubo to udělal jako skvěle a vlastně ten prostor za obranou tam byl, já už jsem si naběhl a Tuptič mi to jako krásně přihrál. No. Vy jste se radoval poukazováním na liberecké logo na kotel Hradce. Předpokládám, že nemáte úplně nejlepší vzpomínky na své působení tady. Ale tak to bych asi neřekl, spíš jsem byl jako v emocích, ale tak jako vlastně rodina je z Hradce, takže trošku hezký vzpomínky na Hradec mám. Takže proto to hecování. A měl jste tady někoho z rodiny? Jo, vlastně byli tady skoro všichni, tak jsem rád, že viděli gól. A ten gól vypadal, jak už jsem říkala, poměrně jednoduše, ale žádný další se nepřidali, přitom řekněme si, pár situací tam bylo. Jo, nějaký šance vlastně jsme tam měli, ale myslím si, že asi remíza dneska je zasloužená, vlastně Hradci neuznali dva góly, i když si myslím, že to byly offsidy, takže asi remízu musíme brát jako s otevřenou náručí. Jak se těšíte na reprezentační přestávku? Jo, tak těšíme se trošku na volno, trošku odpočinem, potrénujeme a po repre doufám, že navážem na tu sérii bez prohry. Děkuji vám za rozhovor. Já děkuji.